Do života pana Martina zasáhla na nějaký čas ruská mafie. Její muž je vrah, zabil svoji milenku a je ve výkonu trestu. Ona po své sokyně zůstala na malém městě tváří v tvář útokům okolí jako jediný zasažitelný účastník skandálního příběhu. Jana, manželka vraha, přichází. Mluví se o týraných ženách, dětech i zvířatech. Nevšak o týraných mužích. Připadá vám to jako nesmysl? Dva muži, kteří budou dnes mluvit v Tabu, to prý zažili. Oba byli svými partnerkami mnohokrát psychicky zdeptáni. Oba se kvůli tomu ocitli na dni. Jeden z nich dokonce na pokraji vraždy. Dobrý večer, s pořadem Tabu vám přeje Roman Šmucler. Zejména v této oblasti pociťuje největší prázdno. Jarda touží po citovém souznění. Nicméně oba sami strádají. Manžela. Pan Jiří se díky své profesi bodyguard Tabu. Paní Alena je v moravském městě. Dny a noci s náboženským fanatikem. Paní Marie je zažívala několik let. Ve jménu Boha měla tělo samou modřinu a málem nedonosila dítě. Ve jménu Boha musela být sexuálně začíná. Právě v předvánočním období začaly kdysi vrcholit dlouhodobé problémy mezi panem Petrem a matkou jeho přítelkyně. O pár dní později chtěl Petr situaci konečně řešit. Příjemný víkend, příjemnou dobrou noc, televizí Nova.